poslední rozloučení s princem Filipem, manželem královny Alžběty II. Jak uctí Britové muže, který svým dobrodružným životem a nekorektním humorem bavil několik generací? A jak se rozloučí královna s manželem, který stál přes 70 let neochvějně po jejím boku? I v době pandemie vás experty i reportéry přímo na místě živě provedeme posledním rozloučením s vévodou z Edinburgu. Sledujte speciální vysílání na CNN Prima News. V sobotu 17. dubna od 14 hodin až do hlavních zpráv.